Rusko přesunulo nejnovější vrtulník. Arktický vrtulník se stal velmi potřebným vzhledem k současné geopolitické situaci. Co je to za stroj a jaký má vztah k pravděpodobnému konfliktu? Grónsko? Povíme si o tomto novém příběhu záchrany a také dáme vzdělávací doporučení a oznámíme vědecké vydání. Po krátkém přehledu pozitivních zpráv vojsku byla odeslána další várka strojů, inženýrský mechanizovaný rozrušovač 3M. Koncern Kalašnikov spustil výrobu vylepšeného samopalu PPKXX. Holding Vysokotočné komplexy vyvinul a vyrobil první víceprojektilové náboje proti dronům. V Petrohradě byla položena kýl 20dělové briky Phoenix, repliky historické lodi, která je stavěna pro výcvik kadetů. Byla položena první sériová osobní loď projektu F2. V Moskvě úspěšně proběhly zkoušky nového bezposádkového člunu. Tverský vagonářský závod vyrobil prvky prvního vodíkového vlaku. Bylo vyvinuto první zařízení v Rusku pro výrobu integrovaných obvodů s topologickými normami 65 nanometrů. Minulý týden na letiště v Jakutsku dorazil k testům nejnovější vrtulník Mi-1 7-1A3 se specialisty. Stroj musí provést asi 50 letů v různých režimech, aby potvrdil spolehlivost všech uzlů a agregátů a schopnost stabilně pracovat. Při teplotách minus 50 stupňů Celsia je Jakutsko pro tyto účely ideální. A proto se už dávno stalo jakýmsi klimatickým polygonem. Testy tam absolvovaly vrtulníky letadla Il-96, Tu-214, Tu-334, P-200, An-1, 148 Boeingy, Airbusy a další. Nevždy končily úspěšně. Jednou při minus 48 stupních Celsia selhal motor vrtulníku Eurocopter EC-130. Titulky vytvořil Dima Torzok. Nedávno uragánský vítr na letišti Tixi v Jakutsku poškodil rotory dvou vrtulníků Mi-8. Náš sever chyby neodpouští, proto je Mi-71A3 navržena podle nejpřísnějších požadavků. A to není jen odolnost vůči větru a chladu. Tento vrtulník je prvním ruským strojem, který patří do takzvané offshore třídy. Tento termín nevznikl v Rusku, protože prvním takovým vrtulníkem byl americký Sikorsky S-55. Tento vrtulník sloužil k zásobování pobřežních ropných plošin v Mexickém zálivu. Na konci 50. a v 60. letech s nástupem ropného boomu v Severním moři se offshore vrtulníky definitivně vyprofilovaly jako zvláštní třída letadel. Hlavním rozdílem je vysoká úroveň bezpečnosti, zvětšený dolet, nouzové záchranné systémy, systémy proti námraze, speciální navigační systémy, zesílený podvozek a podobně. V Rusku až do nedávné doby neexistoval vlastní specializovaný offshore vrtulník, ale teď už ho máme. A tady je, k čemu slouží. V roce 2021 vzlétl první domácí offshore vrtulník Mi-71. A3 je vlajková verze legendární rodiny Mi-8, ale s vylepšenými vlastnostmi pro práci na mořském šelfu. Maximální vzletová hmotnost činí 13 000 kg, dolet s hlavními palivovými nádržemi přesahuje 850 km. Stroj je schopen přepravovat až 4 tuny nákladu nebo převážet až 29 cestujících kdykoliv během dne i noci nad pevninou i mořem. A hlavně celý od motoru VK 2500 koňská síla 0,3 až po špičku kompozitních listů. Vyvinuto a vyrobeno v Rusku, přičemž se stal prvním plně digitálním novým vrtulníkem, tedy navrženým v digitálním prostoru
což usnadňuje možnost vytváření nových modifikací. A tato práce už probíhá. Misto 170 1A3 získal typový certifikát hned po svém objevení v prosinci 2022. Konstruktéři měli za úkol zvýšit jeho odolnost a bezpečnost. Specialisté z MIFI vyvinuli nový systém přesné navigace, který funguje i bez satelitů a za špatného počasí. Nové algoritmy využívají komplexní data z inerciálních a dopplerovských senzorů, což umožňuje vrtulníku doslova cítit svůj pohyb z kovu. V současné době probíhá příprava na vytvoření nové zkušební stolice pro Mi-1 7 1A3, aby se s její pomocí zvýšila životnost trupu a palivové nádrže v podmínkách námrazy. Vytváříme skutečný arktický celoroční vrtulník, který bude potřeba nejen pro obsluhu ropných plošin, ale i pro pátrací a záchranné operace. A i když se o tom nemluví, může to zajímat i armádu, protože úkol zajištění bezpečnosti severních hranic je stále aktuálnější. A právě v tom spočívá hlavní zápletka. Pro snazší pochopení můžeme termín offshore vynechat a říkat, že jde o víceúčelový vrtulník, připravený pracovat v náročných podmínkách nad vodou i zasněženými pláněmi. Sikorský S-55 byl hojně využíván armádou a letectvem Spojené státy americké. Zde je slavná fotografie evakuace amerického pilota F-86, jehož letadlo sestřelil sovětský Mikojan Gurevič, 15 během korejské války v roce 1953. Fotografie je sice působivá, ale inscenovaná a použitá k reklamě, což však na podstatě nic nemění. Sikorský S-55 offshore se zapojil do vojenských konfliktů. I modernější americké a evropské modely se později snadno přizpůsobily potřebám armád různých zemí. Vzhledem k tomu, co se děje kolem Grónska, není pochyb o tom, že v případě skutečného boje tam budou takové vrtulníky velmi žádané. Grónsko je obrovský kus zmrzlé pevniny se složitým reliéfem a dlouhým pobřežím. Je tu zima, těžko se tu orientuje, létání je nebezpečné, nejsou tu silnice ani dostatek letišť. Proto hlavní tíha taktických úkolů, jako je rychlý přesun sil, přeprava nákladů, provádění průzkumných letů, navádění protilodních komplexů nebo letectva, stejně jako evakuace raněných z bojiště, padne právě na tento typ strojů. Tyto stroje mají dost Američané i jejich potenciální protivníci v NATO, i když to zatím zní nezvykle. Ale v Rusku, jehož arktická pevninská zóna je více než 2x větší než rozloha celé Grónska, zatím svůj vlastní masově vyráběný offshore vrtulník nemají. Dobrou zprávou je, že právě vzniká. Další dobrou zprávou je, že si uvědomujeme naše zaostávání v této oblasti a proto sázíme také na rozvoj bezpilotního letectví. Koncem loňského roku byl v Jakutsku otevřen vědecko-výrobní centrum pro testování bezpilotních leteckých systémů Poljarny. Nyní budou v nejdrsnějším regionu země na chlad přizpůsobovat nejen letadla a vrtulníky, ale také bezpilotní letouny. Pokud jde o Mi-1 7 1A3, není to jen první offshore vrtulník, ale také technologický základ pro vytvoření nové generace modelu, který je zatím pracovně nazýván Mi-80. Je známo, že bude lehčí a pevnější díky použití kompozitních materiálů, dostane ocasní vrtuly ve tvaru X, nárazovzdorné palivové nádrže a ještě výkonnější motory. Nejdůležitější je, že se stane platformou pro novou řadu strojů s hlubokou unifikací, což umožní jejich rychlejší a levnější výrobu.